ty lidi, asi bych se měl trošku vyjádřit k tomu, co se teď kolem mě děje. Za poslední roky jsem se nechoval nejlíp, ale co chci říct je, že jsem se držel sportu. Prezentoval jsem můj rodinný klub Spable Gym. Byl jsem tam jednička, dělal jsem pro ně úplně všechno a oni se takhle otočili ke mně zády. Na ně bych mohl říct tolik věcí, jak jsou to slušný kluci, jak je Spable Gym super a tak. Ale tohle, to je jako kdyby mi bodli kudlu do zad. Jo, dělal jsem sračky, udělal jsem píčoviny, ale oni moc dobře ví, že už nějakou dobu jsem na správné cestě, jenom trénu, nedělám kraviny a tohle byl prostě přešlap, který se neměl nikdy stát a já se ho odseru. A beru za to plnou svoji zodpovědnost, budu tomu čelit jako chlap samozřejmě. Co dál říct? Posral jsem to, ale v mém bloku jsme servali od 11 let a nikdy nic to neznamenalo. Jenom to, že silnější pes mrdá. A promiňte, ale když do vás někdo neustále jebe a čím slavnější jste, tak tím je to těžší. A jak říkám, moje kariéra byla vždycky nastavená na 100% agrese a pak v tom osobním životě je těžký některé věci ustát. Mrzí mě to celý a rozhodně si nemyslím, že by o tom měla vědět celá Česká a Slovenská republika, dělat ze mě debila. Každý máme na svém kontě tolik škralopů, že byste všichni měli držet hubu.